Byly náročné už od samého začátku. Zejména teď, jak jsem teda přecházel z té juniorské kategorie do seniorské, protože jsem měl docela zdravotní potíže teď, který se dá říct podzim a zimu. A teď se konečně z toho zase dostávám. Ale nejtěžší jako je určitě se jako s tím smířit, že už teď nebudu jeden z těch nejrychlejších, ale budu si to muset ještě zasloužit víc. Ale myslím si, že to nejtěžší mě ještě čeká, což je jako další závody, jako je třeba teď svět nebo potom olympiáda. Pro mě jako Evropa byla obrovské překvapení, nejenom pro mě, ale pro mého trenéra. Hlavně kvůli těm zdravotním potížím, které jsem měl, se dá říct, 3 týdny, 4 týdny předtím, takže jsem docela vynechal tréninky, ale potom, jakmile jsme jeli jakoby skoro z ničeho, tak i tak se mi dařilo, což pro nás bylo to překvapení a nedokážu si představit, jak by to vypadalo, kdybych měl natrénované, ale samozřejmě to byl obrovský úspěch, ty 3 finále a k tomu ty rekordy a ta umístění. Jak už jsem zmiňoval, já jsem byl jakoby hospitalizován předposlední den na mistrovství republiky. Měl jsem nějaký zánět. No, tehdy mi to ještě nezjistili, tehdy to bylo spíš jako z přetrénování, jelikož ten prosinec celý byl náročný. Ale poté se mi teda jako ukázalo, že mám zánět dásní. Zhubl jsem od zhruba 7 po 8 kilo, takže jsem o Vánocích skoro vůbec nejedl, což bylo pro mě, pro člověka, který fakt jí, jak může, tak to bylo hrozné. Ale teď, jak jsme odjeli do toho Tajska na to soustředění, tak si myslím, že sice jsem tu váhu úplně nenabral, ale myslím si, že svalově a takhle si myslím, že tu formu už mám a už se jenom nemůžu dočkat do toho jakoby dalšího procesu té přípravy lomeno, teda těch závodů v Dauhá. Pro mě je to teda obrovská výzva, já se strašně těším. Zejména kvůli, řekněme, 50 a 100 znaku. Já tam ještě plul 200 polohovku, ale to je spíš taková disciplína, kde bych chtěl zkoušet nějaký osobák, ale kdyby to nevyšlo, tak se nic neděje. To stejné na 50, na 100, jak jste říkal, na tu 100 už mám limit, takže můžu být úplně v klidu. Můžu už jenom se snažit ten limit nějak buď potvrdit, anebo si ho zlepšit, ještě nějaký svůj osobní rekord zaplavat, což by bylo úplně úžasné. A na 50, řekněme, že bych chtěl co nejvíc, ale těžko říct, uvidím, jak to půjde. Já už se jenom těším na samotný závod a myslím si, že by to mohlo být docela zajímavé.